Ahoj, já vás vítám při dalším videu z přírody. Tentokrát jsem se vydal na vandr a za mnou vidíte rinoutice a za rinouticema vzadu vykukuje poměrně hezky nasvícený ještět. Vyrazil jsem autobusama, velmi šikovně jsem v Liberci ztratil cestou mikinu z batohu, kde jsem ji měl jen tak přehozenou a bohužel jsem si nevšiml, že tam někdy zůstala ležet. Naštěstí mám nějaký dlouhý rukáv jiný sebou, tak snad to nějak přečkám, zima by být neměla. Jdeme na to. Čeká tadyhle ta asfaltka kousek a pak někde se dostanu konečně do lesa. Takový zajímavý hraniční patník, zřejmě nějaká hranice panství. Nevím, jestli se mi to povede dohledat, tak to dám do popisu. A já jdu tamhle nahoru. Já, jak vidíte, mám hamaku postavenou. Je to moje premiéra s novou hamakou, je to FliHamak Zorza 1. Jsem sám zvědavý, jak se v tom bude spát a určitě k tomu natočím ještě nějaký další video a srovnání s další hamakou, v který jsem spával dřív, z Ticket to the Moon. Takže základ mám hotový, jdu se tady trochu zabydlet a uvidíme. Vypadá to tady pěkně, hezký kopeček, sluníčko tam zapadá, stihnul jsem to krásně, všechno akorát a jdu bydlet. Dobré ráno, já jsem se vyspal úplně krásně, zima v noci nebyla, vysoká zvěř mě taky nebudila, nikdo tady nešustil, nechodil, nesvítil, nejezdil, takže paráda prostě. Měl jsem dobrý místečko. A ráno mě probudil takovýhle pěkný východ sluníčka, tadyhle si tam vidíte. A vypadá to, že bude krásný den dneska. Tak já si ještě chvilku poležím v hamace a udělám si nějaký čajík. Hodím do sebe něco malého k jídlu a malinku se budu balit.
Tak já jsem si dal něco malého k jídlu, dopil jsem si svůj ranní čaj, no a teďka už zbývá jenom zabalit, vyrazit a těšit se, co mi dnešek přinese novýho do cesty. Tak se pojďte podívat se mnou, co nás čeká. Jak jste mohli vidět, celá ta sestava na spaní byla zbalená velice rychle a já vám ji tady ještě takhle v krátkosti představím. Takže zleva doprava a ze zhora dolů to jsou levnej, takovej rádoby vodotěsnej, nevím, jestli by byl vodotěsnej nebo ne, ale zkoušet to nebudu. Pytel zavírací, rolovací z AliExpressu, v kterým mám věci na spaní. Potom vedle vidíte spacák, to je Cumulus Lightline 300 nebo 400, teď nevím. Vedle je zateplení od Lesoviku, Otul. Je to ta plná verze, není to light. Potom ten žlutý pytlík, ten je Sea2 Summit, ten je vodotěsnej, to je vyzkoušený a v tom mám nějaký další lanka a karabinky na pověšení příslušenství a všeho možného. Vedle titanový hrneček z AliExpressu a osvědčený vařič VAR 2, který mám už, já se nebojím říct, asi 25 let a bez jediný závady funguje furt, je to prostě neskutečný kousek výbavy. Není nejlehčí z dnešních měřítek, ale funguje spolehlivě a asi nemám potřebu ho měnit za něco jiného. Vedle je ta hamaka, je to Flyhamak nebo Flyhamak, nevím, jak se to správně čte, Zorza 1, tu jsem dneska použil vlastně poprvé. Úplně poprvé jsem ji tady vybalil a vyzkoušel. První dojem je dobrý, výborný, určitě k ní udělám ještě samostatný video, jak už jsem říkal. No a pod tím je tarp od DD Hammock 3,5x3,5 metru. Ten vzhledem k tomu, že má být celý víkend krásný počasí, jsem vůbec nevybaloval a nepadla ani rosa, bylo to super. Takže ten je pro případ, kdyby se počasí nějak zhoršilo, v záloze. Během cesty se budu ještě víckrát křižovat s touhle linií pevnostního opevnění. A tohle je první řopík, který jsem na své cestě potkal. Tak si budeme prohlídnout. Jedna pancéřová střílna. A to je nějaký odvětrání. Myslím, je granátový skluz chránící vstup do objektu. Tohle je... Tady byl kompresor na čištění vzduchu, aby tady vytvářel přetlak. Tady se někdo udělal spaní. Docela dobrá pryčina. Tamhle jsou další granátový skluz. Tamhle to nevím. Větrání, kamínka, nevím. Dobrý, no, dobrá palanda. Tady by se dalo lehce doplnit teda. Z těch řopíků, co jsem viděl, tak tenhle je takový zachovalejší. Je tu čisto i na zemi, v podstatě.
Tamhle vzadu, pokud se nemýlím, se mi otevírá výhled na Ralsko. A ty výhledy tady jsou krásný do všech stran teda. Kam se člověk podívá, tam je hezký výhled. Z rozcestí u Pekařova kříže mě čeká výstup na Černou horu. A ta je tímhle směrem takhle do lesa po neznačené cestě. Další žopík, ale tenhle je takový vytuněný. Je tady vrchol Černé hory i s místním žopíkem. Drsnej kraj. Tady přede mnou leží další můj bod při dnešní cestě, a to sice Loupežnický vrch. A já se teďka pohybuju po takových krásných lesních pěšinkách neznačených. Protože před chvilkou jsem míjel nějaký rozcestí turistických značek a tam bylo lidí, až to hezké nebylo. Takže jsem fakt moc rád, že se tady pohybuju po těch kozích stezkách, po srnčích stezkách. Loupežnický vrch. Vádějí se tu zbytky nějakého strážního hradu Větrov. Ovšem do dnešních dnů se z něj nic nedochovalo a vlastně se ani nenašly žádné pozůstatky dřív v nějakých průzkumech. Existuje o něm akorát nějaká písemná zmínka. To, co tady zbylo, tak zřejmě vzalo za své při těžbě čediče. Ale výhled odsud je krásný. Šlapu kousek po hraniční cestě podél kamenů. Tak já sedím na vrchu Sommersberg, trošku tady fouká, tak doufám, že bude slyšet, co říkám. Tamhle vzadu za mnou je kopec Hvozd, který má asi 750 výškových metrů a já jsem teďka ve 450. Vzhledem k tomu, že jsem od rána ušel, ani to nebudu říkat, to směšné číslo, x kilometrů, rozhodně méně, než jsem plánoval, tak musím trochu překopat plány. Přes ten Hvozd jsem měl jít, jenže to už bych asi nedal. A z tamté strany jsou špatný potom spoje směrem k nám domů. Takže já to vezmu na druhou stranu, dojdu do Hrádku nad Nisou a tam teď pojedu nějakým busem spíš do Liberce a z Liberce domů. Počasí je teda luxusní, to se povedlo moc, jsou nádherný výhledy, obloha je bez mráčků, prostě paráda. A já tady na tom kopečku mám ještě kešku a samozřejmě v jednom z minulých videí jsem zmiňoval, že sbírám body do horobraní. A tady to je taky kopeček, který je zahrnutý do hry horobraní, takže jsem si tady zalogoval i horobraní. Jako už dneska několik dalších kopců, myslím, že 4, tohle je 5. tuším. No tak já se takhle bavím s těma geohrama. Tak jo, já si odlovím kešku, napiju se, urazím si trošku a vyrazím směrem na Hrádek nad Nisou. Tak tady máme potvůrku schovanou. Tady krásně dekorativně nazdobená takovou kytičkou.
Naposledy tady někdo byl 10. září. Trošku vrátíme na místo a vyrazíme dál. Haló? Po krátkém pobytu v zahraniční cizině v německém výběžku už mě zase vítá Česká republika. Já jsem využil přístřežku u Lvího dubu ke krátké zastávce. A teďka budu pokračovat dál podél státní hranice k České bráně. Údolíčko, který se pozvolna svažuje podél státní hranice směrem k Hrádku nad Nisou, je lemovaný skalkama. Krásně sem teď v podvečer svítí sluníčko a není tady ani noha. Nádhera. Tak a tady je ta slavná Česká brána, kterou se dá takhle hezky projít. Tak a ještě pohled k České bráně z druhé strany. Tady to mi přijde zajímavý, takhle v tom údolíčku jsou desítky tadyhle těch nejspíš studní. Myslím si, že to jsou nějaký podzemní vrty na pitnou vodu, ale to jsem ještě nikdy neviděl, jich tady fakt hodně. Tady je ještě tenhle ten vrt jeden zblízka, ten je hnedka takhle u cesty tady. A tamhle dokonce vzadu je taková nějaká zvláštní stavba. A to je nejspíš vodárna. Odbyla 6. hodina a mě zbývá tak hodina do západu slunce. Našel jsem tady skvělou studánku, kde naberu vodu. To tady byl trochu problém během dneška, nebylo kde tu vodu vzít. Měl jsem za sebou naštěstí 2 flašky plné vody, takže mi to stačilo, ještě mi tam asi 3/4 litru zbývá. Ale nicméně chtěl jsem ještě dneska něco uvařit a to už by mi nestačilo na ráno na čaj. Takže já tady naberu vodu a pak se musím podívat do mapy a zjistit, kam si pověsím dneska hamaku. Chtěl bych někam ještě vlízt do kopečka, abych nespal takhle v údolí. Jednak kvůli zimě, jednak kvůli tomu, aby na mě ráno svítilo hezky sluníčko. Tak uvidím, kam se poděju. Já jdu pro tu vodu. No, není čas na hrdinství. Já jsem tady u toho pramene v
údolí Bílého potoka a vymyslel jsem, že se vrátím kousíček zpátky po té cestě, po které jsem teďka přišel, asi 100 metrů. Pak vezmu tadyhle tu pěšinku, vyšplhám kousíček do kopce po ní a zkusím si tu hamaku pověsit někam sem. Tam jsou nějaký skaliska a mohlo by tam být ráno trošku dřív světlo, než tady dole v údolí. Tak jdeme na to. Tamhle vzadu už se vynořuje Žitava. Přesně o 25 minut později jsem dorazil na místo dnešního noclehu. Přátelé, nebudu vám lhát, byl to boj o každý metr. Ale myslím, že se to vyplatilo. Podívejte se se mnou. To je prostě boží. To je prostě boží výhled. Nemá chybu. Tak dnešní ložnici hodnotím jako velice luxusní. Já tady ještě za mírného ohně jsem si udělal čaj, teď si dovářím večeři, těstoviny se sýrovou omáčkou, moje oblíbené. A koukám tady přitom do kraje, nevím, jestli na tom videu mě z toho něco bude vidět, ale takhle to je vidět a je to krásný. Mám ustláno, převlečený do pyžámka, tak už se jenom najím a můžu jít spát. Tak dobrou noc a ráno se uvidíme. Dobré ráno, kamarádi, z mého krásného místa s výhledem. Jaký jsem tady měl noční panoráma a výhledy, to jste viděli v tom časozběrném videu. A spalo se krásně, bylo teplo, zase nepadala rosa, takže sucho, pohodička. Dneska je neděle, to znamená, já až se tady zabalím a nebudu pospíchat, tak se jdu pomalinku dolů zase pravděpodobně zpátky k té studánce, kde jsem bral včera vodu. No a pak už to je nějakých jenom asi 5 km do Hrádku nad Nisou, kde bych mohl být, počítám, tak kolem poledního asi. Možná se tam ještě trošku cournu a kouknu, jak mi pojede nějaký bus do Liberce a pak doprava ke mně do Jičína. No tak zatím. Těším se na nový den. Na severním úpatí Kohoutího vrchu stával stejnojmenný hostinec Hanerberg Baude, podle majitele se mu také říkávalo Volkertova bouda. Byla to zděná horská chata s velkou letní terasou, z níž byl nádherný výhled do krajiny kolem Nisy. Hostinec patřil dlouhá léta k nejoblíbenějším výletním místům v okolí a v provozu byl ještě několik let po druhé světové válce, kdy se prý stal díky své výhodné poloze pašeráckým doupětem.
Když ale byly později podél česko-německé hranice postaveny zátarasy, ocitla se chata v zakázaném hraničním pásmu a byla zbořena. Dodnes z ní zůstaly už jenom lesem zarostlé rozvaliny. Ale přesto má toto místo co nabídnout i modernímu poutníkovi. U rozvalin se nalézá stolek s posezením, ale především studánka s výbornou osvěžující vodou. Nakonec to je ještě trocha změna trasy. Od chaty na Kohoutím vrchu jsem vyšel na takový pěkný louky a beru to tady vzdušnou čarou směr Hrádek nádraží. A to tady je hezký. To tady pěkně vypadá. Zbývají mi nějaký 4 kilometry a jsem na nádraží. Já už jsem došel do Hrádku, to znamená, že je pro mě konec vandru. Nějaký statistiky, ušel jsem 20 km za víkend, není to moc, upřímně měl jsem jako představu, že ujdu tak dvojnásobek. Nedalo se, to bylo strašlivý vedro a ty kopce jsem taky podcenil, ale na to, že jsem v pátek vlastně jenom došel asi 1,5 kiláku na spaní a dneska jsem došel jenom asi 5 km do Hrádku na vlak, tak to vlastně není tak špatný. Včera fakt jako to byla zabíračka, dal jsem si. Včera jsem teda odlovil nějakých 5 horobraní, to je hra, kterou jsem zmiňoval už v jednom z minulých videí. To znamená, že jsem zalogoval nějakých 5 kopečků, který jsem navštívil. Stejně tak jsem našel asi kešek za celý víkend. 2 krásné místa na hamakování, to jste viděli, a bylo to tam na obou místech moc hezký. Za mě jsem spokojený, užil jsem si to a ještě musím zmínit, že poprvé v životě jsem vyrazil na vandr sám, vždycky jsem jel s někým. Říkal jsem si, jako, že mě to samotného nebude bavit. Jo, je to dobrý, zase si to člověk dělá podle sebe ten čas, asi to ještě někdy zkusím, je to fajn. Tak jo, mějte se, já děkuji za sledování, budu rád, když mi hodíte nějaký komentář pod video, jestli taky jezdíte sami na vandry, nebo radši s někým. Potěší mě samozřejmě like a pokud neodbíráte, tak tam klikněte i odběr. Díky a čau.